Já jsem Dan a vítám vás u nového videa Easy Cheesy. Tenhle pokus se jmenuje Hořlavý kouř. Určitě si ho udějte, díky něj dostanete jedničku. Užijte si ho a třeba čus. Jako první věc, kterou k tomuto pokusu bude potřeba, je svíčka. K tomu ještě sirky, nebo zapalovač, abychom to mohli zapálit. Jakákoliv špejle a samozřejmě klidně i talíř. Jestli chcete mít ohřenou podlahu, tak klidně ne. Pak si vezmeme svíčku a dáme ji na talíř. Potom zapálíme svíčku. Musíme ji nejdřív samozřejmě zapálit. Máme zapálit. Super, OK. A svíčku bychom teď měli, bylo by dobrý, nechám ji 5 minut odstát. Potom si zapálíme špejli. Sfoukneme svíčku. A potom se ji pokusíme znova zapálit. A nesmíme se jí samozřejmě dotknout. Já se jí taky samozřejmě nedotknu. Vidíte? Nedotkl jsem se jí. A to je důkaz z toho pokusu. Když sfoukneme svíčku, je vosk stále teplý a vypařuje se. Výpary jsou hořlavé. Jestliže k ním přiblížíme hořící zápalku, já teda špejli, vznítí se. Plamen se stoupí po kouřovém sloupu a znovu knot zapálí. OK? Tak to bylo jako všechno. OK, tak tohle to bylo konec, teď Easy Cheesy už je 3. díl a určitě bych jich plánoval 20. Ale to bych musel být chytrý člověk, což já nejsem. Ale už jich mám pár naplánovaných, OK, tak si to užijte a čus. Some people want me to be heads or tails.